podzemní sklady jaderných zbraní. Šlo o nejutajovanější místa bývalého Československa. Jen jediný z celkem tří areálů přežil v provozu schopném stavu až do dnešní doby. Právě tento areál vám v následujících minutách ukážeme. Sovětský ministr obrany Malinovský a československý ministr obrany Lomský podepisují dne 15. prosince 1965 dohodu schválenou nejvyššími představiteli obou zemí. Název dokumentu zní Dohoda mezi vládou Svazu sovětských socialistických republik a vládou Československé socialistické republiky o opatřeních ke zvýšení bojové pohotovosti raketových vojsk. Na základě této dohody byla zahájena na území Československa výstavba celkem tří identických areálů. Javor 50, Severočeská Bílina. Javor 51, Západočeské Borovno. Javor 52, prostor vojenského výcvikového prostoru Ralsko, nedaleko Bělé pod Bezdězem. Žádný z areálů není vzdušnou čarou dál než 100 kilometrů od Prahy. Všechny stojí jen desítky kilometrů od větších měst. Tyto tři areály měly stejné parametry. Plány na jejich výstavbu totiž pocházely ze sovětské dílny a téměř shodné areály tak vznikaly i v sousedním východním Německu, Polské a Maďarské lidově demokratické republice nebo v Bulharsku. I když výstavbu areálů provedly československé stavební podniky, žádný ze stavbařů neměl sebemenší tušení, k jakému účelu mají komplexy ve výsledku sloužit. Není divu. Vznik a existence komplexů byly utajovány nejen před veřejností. Ani většina tehdejších armádních a politických špiček se o existenci, natož o pravém účelu těchto areálů, neměla nikdy dozvědět. I proto byly areály oficiálně vedeny jako spojovací kabelové útvary. Jejich reálný účel měl ale ke kabelovým útvarům hodně daleko. Pravým účelem bylo zajištění skladování, údržba a distribuce jaderných zbraní na území Československé socialistické republiky. Po roce 1990, kdy sovětští vojáci opustili po více než 20 letech území Československa, převzala tyto přísně tajné objekty naše armáda. Většinu objektů ale nečekal nijak radostný osud. Areál v Bílině je zdevastovaný, vchody do podzemních skladů byly zasypány. Areál v Bělé pod Bezdězem slouží zčásti jako centrum pro uprchlíky. Podzemní sklady byly zdevastovány a vchody do nich zasypány. Jediný z areálů, který měl relativně světlejší osud, je západočeský Javor 51. Od roku 1990 až dodnes je spravován a střežen armádou České republiky a díky tomu se zachoval téměř bez poškození. Právě do tohoto areálu vás nyní zavedeme. Areál Javor s číselným označením 51 zabírá rozlohu víc než 150 hektarů.
Jeho výstavba byla dokončena v dubnu 1969. Areál byl rozdělen na dvě základní části. Na kasárenský areál a na prostor skladů speciální munice. Tyto základní části byly potom dál rozděleny na několik bezpečnostních zón s rozdílným režimem vstupu. Kasárenský areál obsahoval vše pro ubytování zhruba 170 vojáků i s jejich rodinami. Nechybějí bytovky, ve kterých byly byty o velikosti 1+1, 2+1 a 3+1, budova štábu nebo rozsáhlé budovy autoparku. Sověti později soubor staveb doplnili o budovu základní školy. Jednalo se pouze o první ročník. Starší děti byly každý týden odváženy do školy v Milovicích. V 80. letech potom ke dvěma původně postaveným přibyla ještě jedna bytovka. Tu už ale vojáci zabydlet nestihli. V areálu kasáren ale najdeme i stavby budící mírný úsměv. Nechyběl třeba důstojnický klub s obligátní saunou, bazénkem a malou hospůdkou. Vyloženým překvapením, které by u skladu jaderných hlavic čekal jen málo kdo, je potom malá prasečí farma. Veškerý úsměv ale končí u této brány. Právě ta oddělovala kasárenskou část areálu od části skladovací. Už jen průchod bývalou vrátnicí dává tušit, jak přísný režim vstupu zde původně panoval. Necelý kilometr za touto bránou, zhruba uprostřed celého areálu, se nacházejí objekty samotných skladů. Skladovací objekty byly v areálu celkem dva, 10A a 10B. Sklady dělila vzdálenost jen několika desítek metrů. Spodní část, takzvaná skladovací, areálu Javor 51. Nacházely se tu celkem dva sklady. Nechybělo ale ani další vybavení. Pojďte se podívat. Jedním z bezpečnostních opatření byl třeba i tenhle požární bazén. Dnes už u něj chybí část zábradlí. Vypadá to, jako by u něj někdo najel traktorem. Nicméně svůj účel by stále ještě plnil. My vám teď ukážeme, jak samotné skladovací prostory konkrétně vypadaly, jak fungovaly, jakým způsobem tam bylo pracováno se samotnými hlavicemi. Oba objekty skladů jsou stále v provozu schopném stavu. Stále v nich funguje elektřina. Systému temperování chybí k funkčnosti jen velmi málo. Tady se opravdu zdá, jako by sovětští vojáci odešli teprve včera. Tady začíná touhle malou rampou transportní systém, který sloužil pro dopravu jaderných hlavic dovnitř do objektu. Můžeme vidět i pomocné sklady. Tenhle sloužil jako sklad náhradních dílů vzduchotechniky. A tady už je vstup na samotnou, v tomto případě nakládací rampu objektu. U tohoto skladu můžeme v současnosti jako u jediného vidět, jak původně vypadala rampa určená pro výdej hlavic. U žádného jiného se tyto rampy nedochovaly. Na první pohled je vidět, že zde byla dána přednost jednoduchosti a funkčnosti. Rampa je kombinací betonu, železných nosníků a vlnitého plechu. Nenajdeme zde žádné složité vybavení, které by mohlo v nevhodnou chvíli selhat. Vše se ovládalo ručně. Například pro otevření výjezdových vrat tak bylo potřeba pouze povolit stahovací řetězy, uvolnit zajišťovací háky a chvíli tahat za provaz. Vrata se pak díky vyvážení už otevřela relativně snadno a automobil s nákladem mohl nacouvat na předem určenou pozici.
Tak přesně tímhle způsobem se otvírala vrata vedoucí na nákladní rampu. Byla tady stání celkem pro tři vozy. A jenom taková osobní poznámka. Ne, že bych někdy sovětským vojákům záviděl, ale tohle otvírání bych denně rozhodně dělat nechtěl. Naštěstí denně to tu pravděpodobně opravdu nepoužívali. Tato rampa nesloužila k vykládce materiálu, ale k jeho nakládce, tedy k vyvážení kontejnerů s jadernými hlavicemi z objektu. V tom měl pomáhat i malý, ale poměrně důmyslný dopravní systém, který končí tady těmi válci a jeho součástí byla i zde umístěná, řekněme, dopravníková dráha. Dnes už po ní najdeme jenom uchyty. Prostor nákladové rampy byl kontrolován dozorčím. Jeho stanoviště bylo v této malé prosklené budce. A opět, i zde před pohodlím jednoznačně vítězila funkčnost. Místo dozorčího ale bylo obsazeno nejspíš pouze v průběhu příjmu nebo výdeje jaderných hlavic a stálá služba zde nejspíš nebyla. Střecha skladovacího objektu. Výstup na ní byl možný vždy od obou ramp po úzkém dlážděném chodníčku, u nějž nechybělo zábradlí. Cestou na střechu objektu můžeme narazit na řadu výdechů ventilace. Nechybí ani její masivní nádech. Střecha byla opatřena nezbytnými bleskosvody nebo signalizačními tlačítky. Jejich stisknutím se hlásila stráž na obchůzce nebo vyhlašoval poplach. V bezprostředním okolí skladů najdeme vždy několik prefabrikovaných kulometných pevnůstek, které sloužily k jejich ochraně. Zajímavostí potom může být, že i když tyto pevnůstky vypadají na první pohled relativně nedobytně, byly klasicky osazeny sice silnými, ale přesto dřevěnými dveřmi. Nutno dodat, že vzhledem k celkové ochraně objektu byla pravděpodobnost, že by se v době aktivní činnosti areálu kdokoliv nepovolaný dostal až k samotným skladům, téměř nulová. Jsme na střeše skladovacího objektu. Nechybějí tady nádechy ventilace, nechybějí tady výdechy ventilace, nechybějí tady ani bunkry, tady prvky aktivní ochrany objektu. Nechybí tady konec konců ani nouzový výstup. Tohleto ale není nouzový výstup, ale takzvaný pěchotní vchod. Právě tudy se do objektu a z objektu dostávala samotná obsluha. Obsluha skladu dovnitř nikdy nevstupovala vraty určenými pro zavážení nebo vyvážení kontejnerů. Otevření jednoho z hlavních vstupů podléhalo přísnému režimu a vždy bylo spojeno výhradně s manipulací se skladovaným materiálem. Pro obsluhu byl určen pěchotní vstup, situovaný na střeše objektu. Dnes už není možné pěchotní vstup použít. Byl záměrně znepřístupněn. My vám ale za pomoci malého triku můžeme ukázat, jak původně obsluha do objektu vstupovala. Pěchotní vstup nebyl ani v dobách největší slávy tohoto skladu nějak příliš pohodlný. Tlakové dveře byly opatřeny magnetickými zámky. Obsluha vstupující do objektu tak musela dát nejprve výzvu službu konajícímu dozorčímu, který následně dveře na dálku odblokoval. Teprve po jejich odblokování bylo možné tlakové dveře otevřít. Voják, který se chtěl dostat do objektu, mohl už odsud dát výzvu dozorčímu. A ten mu pak otevřel dveře. Místnost, druhé tlakové dveře. I u nich je možnost signalizace dozorčímu.
Hned vedle pěchotního vstupu se nachází vstup do strojovny celého objektu. Místnost, na kterou obsluha po vstupu do objektu mohla narazit, je strojovna. Za zdí potom jsou vstupy ventilace. Jednotlivé ventilační roury. Tahle třeba vede do skladovacích sálů, kde byly kontejnery s hlavicemi. Tahle nad mou hlavou vede do technické části objektu. Nechybí pochopitelně ani příslušné strojní vybavení příslušné k ventilaci. Vzduchotechnika sice dnes není v provozním stavu, ale stačilo by málo a její rozvody by byly opět plně funkční. U kompresorů by stačilo nahodit jističe, občas nahradit ukradený kabel. Možné by bylo uvést do provozu i temperování samotných skladovacích místností. Roura, která do nich rozváděla vzduch, nám stále nabízí pohled na sadu topných těles. Právě tato topná tělesa měla za úkol temperování samotných skladovacích místností. Temperován byl i vzduch jdoucí do technické části objektu. K jeho ohřevu sloužilo toto zařízení, které svým vzhledem připomíná klasický boiler. Vzduchotechnika ale není ani zdaleka jediným vybavením strojovny. Strojovnu vlastně můžeme rozdělit na dvě části. Na část, kterou zabírá vzduchotechnika, a na část energetickou. Tu zastupuje především tento agregát. Jedná se o agregát značky Škoda a to znamená, že byl dodán ještě při původním vybavování objektu československou stranou. Stejně tak do oné energetické části patří i akumulátorovna, respektive akumulátorová skříň, která sloužila právě k nastartování tohoto 6-válcového drobečka. Akumulátory v tomto případě nejspíš sloužily opravdu pouze k nastartování generátoru, případně k napájení nouzového osvětlení. Vzhledem k jejich počtu se nedá předpokládat, že by mohly sloužit v případě výpadku generátoru k delšímu plnohodnotnému zabezpečení chodu celého objektu. Kromě vstupu do strojovny vedou z téhleté místnosti ještě dvoje dveře. Tyhle ty tlakové vedou k nádrži. Nádrže neměly v tomto případě nijak extrémní kapacitu. Hlavní nádrž pojala 2200 litrů nafty, provozní nádrž potom pouhých 250 litrů. Plnění nádrží probíhalo z povrchu. Hrdlo nádrže bylo umístěno u jednoho z hlavních vstupů do objektu. Druhou místností jsou potom vstupy ventilace. Právě zde začínalo základní dělení rozvodů vzduchotechniky. V této malé místnosti se dělí rozvody, které vedly vzduch do technické části objektu a do skladovacího prostoru. Nechybí pohled na stěnový prachový filtr. Prostor za kruhovým tlakovým poklopem potom odhaluje pohled na těžké tlakové uzávěry u vstupu ventilace. I když počet maskovaných komínků na střeše objektu může na první pohled mást, vstup ventilace do objektu byl pouze jeden. Právě přes tuto místnost tak proudil do objektu veškerý upravovaný vzduch. Strojovnu od zbytku objektu oddělují celkem čtyři dveře. První jsou klasický papundekl. Další troje už jsou tlakové. Mezi prvními a druhými tlakovými dveřmi ale najdeme ještě jednu místnost a tou je filtrovna. Filtry sloužily pouze pro technickou část objektu.
Ta byla od skladovacího prostoru tlakově oddělená a zatímco kontejnerům s hlavicemi stačil vzduch temperovaný, zbavený pouze prachových částic a o přesně dané vlhkosti, tak lidé pracující v technické části byli ochráněni i v případě zamoření okolního prostoru. Filtrovna měla celkem dvě místnosti. Obě jsou i dnes plně osazeny kompletním filtračním systémem. Pokud bychom byli obsluhou objektu, potom by nebyl ani dnes problém v tomto případě jemné prachové filtry zkontrolovat nebo vyměnit. Veškeré ovládání stále funguje naprosto hladce. Poslední dvoje tlakové dveře otevírají přístup k dalším místnostem technické části objektu. První z nich je rozvodna. Právě zde bylo primární ovládání veškeré elektrické výstroje skladovacího objektu. Rozvody téměř všeho. Od telefonů přes rozvody elektrické dodnes funkční. Až po jističe, pojistky a tak dále. To všechno můžeme najít v rozvodně. Tohle to je třeba jistič generátoru, velmi minimalistický. Můžeme to najít i jeden z fragmentů původního komunikačního zařízení. Tohle to byl místní telefon. Původně pochopitelně zde byla sluchátka. Tímhle tím způsobem mohli vojáci komunikovat uvnitř objektu. V rozvodně kupodivu nechybí ani malý trezor. Je to úplně stejný trezor, jaký byl používaný v jednotlivých skladovacích sálech. Tenhle ten se ale přece jenom v jednom liší. Je v něm totiž místo dokumentů, držák na zbraně. Zajímavostí jsou potom jména jednotlivých vojáků, jimž zde uložené zbraně patřily. Ke kompletnímu zhlédnutí ovládání toků elektřiny v objektu nám ale chybí ještě jedna rozvodná skříň. Plechová vrata hned naproti rozvodně. Hlavní přívod elektrického proudu do celého objektu. Dodnes funkční. Dál pokračujeme chodbou, ze které vede celá řada dveří. Tady třeba odpady a nouzový východ. Tady údržba akumulátorů, jednalo se ale v tomto případě o akumulátory do samotných hlavic, nikoli o akumulátory pro objekt. Tady najdeme obligátní toaletu, pozor, v tomto objektu byla pouze jedna. A zde potom vodní hospodářství. Pojďme si nyní jednotlivé místnosti detailně projít. I když tato místnost nabízí první pohled na odpadové roury, její funkce byla o něco důležitější než jen odčerpávání odpadové vody. Za kruhovým tlakovým poklopem se totiž skrýval nouzový výstup. Místnost byla původně vybavena palicí, kterou bylo možné prorazit jednu ze zdí.
Právě tudy by se pak v případě nouze dostala obsluha z objektu ven. Toto odvětrávání sloužilo pouze pro jednu místnost. Ta se skrývá hned za vedlejší zdí a její funkcí byla údržba a nabíjení akumulátorů. Nejednalo se ale jen o akumulátory pro chod objektu. Zde nejspíš měly své místo i akumulátory používané v jaderných hlavicích. Co konkrétně ale údržba jednotlivých částí hlavic vyžadovala, o tom se můžeme jen dohadovat. Záleží totiž na tom, konkrétně jaké hlavice zde byly skladovány. A o tom by nám bližší informace mohly poskytnout jen ruské archivy. Původně zde nechyběly police pro akumulátory. Dodnes je vidět oproti ostatním místnostem atypicky tvarované odvětrávání. Nechyběl ani výstup rozvodu tlakového vzduchu nebo tekoucí voda. Hned naproti akumulátorovně se nachází asi nejdůležitější místnost, tedy alespoň z hlediska vojáků, kteří v objektu sloužili. Bez toalety, která zde byla jedna jediná, by se totiž obešli jen těžko. Tady byl záchod. V celém objektu byly pouze 3 vodovodní kohoutky. Nejspíš i proto neměla tentokrát nádrž na vodu nijak extrémní obsah. Nad hlavní nádrží potom vidíme menší nádrž. Do ní se dostávala voda z hlavní nádrže za pomoci čerpadla a z ní byla na principu vodojemu, tedy prostým tlakem vody, rozvedena do zbytku objektu. Následující trojice místností sloužila především pro skladování a rozvod technických plynů. Místnost s technickými plyny. Helium, stlačený vzduch. Vidíme zde také kompresor, který tyto plyny háněl do zbytku objektu. Vidíme zde vysokotlaké filtry. Jedním z velmi zajímavých zařízení je potom takzvaná výběva. Ta vytváří podtlak a k čemu sloužila právě v tomhle objektu, to vám ukážeme později. Z místnosti vedou celkem 2 dveře. Za prvními se skrýval sklad tlakových lahví, za druhými potom výdech systému zbros. Vedle rozvodu technických plynů bylo také jedno odsávání. Tohle odsávání konkrétně patří k systému zbros. Tento systém v sobě v podstatě shromažďoval veškeré nejnebezpečnější plyny a částice z celého objektu, z celého jeho provozu a tudy šly tyto částice ven. V místnosti pochopitelně nechyběl ventilátor. Ten sloužil k odsávání látek ze systému zbros i ze samotné místnosti do vnějšího prostoru. Nechybějí ani uzávěry ventilace, opatřené koncovými spínači, signalizujícími uzavření nebo otevření ventilace.
už jen poslední metry chodby, poslední tlakové dveře a poslední dvě místnosti nás dělí od skladovací části objektu. Tohle byla pravděpodobně místnost pro rozhodčího. Soudíme tak podle toho, že tady, konkrétně v jednom identickém objektu, jsou ještě vidět obrysy v vodě stojícího stolu. Krom toho, který můžeme najít i šroubu pod lazem. Nábytek tady v Javoru býval právě často šrouby pod lazem ulice. Krom toho tu najdeme i standardní komunikační zařízení. Staré známé telefonky, tedy zařízení, které umožňovalo komunikaci v rámci celého objektu, tedy alespoň původně. Je to taky jediná místnost, kde jsou zázitky. A zajímavostí může být tato sada klapek. Tady se zdí, je totiž manipulační sál, za ním už jsou potom sklady. A tyto klapky umožňovaly hermetické uzavření téhle místnosti právě od manipulačního sálu. V případě havárie by tenhle ten systém umožňoval odsátí radioaktivních plynů. Tady konkrétně byly připojeny jednotlivé rizikové místnosti. Tady skladovací prostory, tady další možné místnosti, kde by mohlo k takové havárii dojít. K ventilům na levé straně byly připojeny potom lahve, do kterých by se právě tento nebezpečný plyn přečerpával. Holení kohout, jak zde, tak zde je systém zbros, už jsme o něm mluvili. V tomto případě by sloužil k odčerpání zbytku nebezpečného plynu ze samotných trubek. Tohle byla poslední místnost z technické části objektu. Přesně tady, za těmito dveřmi, začíná část skladovací. Do ní už ale nemohl každý, pouze prověřené osoby. Taková osoba, když přišla přesně k těmhle těm dveřím, mohla dát výzkum dozorčímu. Potom počkala, až jí dozorčí odemkne dveře. Ty totiž byly magnetické, respektive měly magnetický zámek. A pak už stačilo vejít. Rozsvítit v manipulačním sálu nebyla žádná legrace. Centrální takzvaný manipulační sál spojuje nadzemní patro objektu s podzemním. Šlo o část objektu s nejpřísnějším režimem vstupu. Do tohoto prostoru měly přístup pouze osoby, které přímo manipulovaly s jadernými hlavicemi. Sál disponoval dvěma hlavními vstupy. Jeden byl za mírového provozu používán pro zavážení materiálu, druhý pro jeho vydávání. Ale tento režim platil pouze pro mírový chod objektu. V případě zvýšené bojové pohotovosti nebo v případě válečného stavu by byly hlavice vydávány oběma vstupy zároveň.
U stropu je umístěna řada topných a chladících těles. Za jejich pomoci byla v objektu udržována ideální teplota, tedy teplota v rozmezí 15 až 25 stupňů Celsia. Podél těles vede úzká servisní lávka, ta umožňovala jejich kontrolu a servis. Podlaha manipulačního sálu je opatřena vodorovným značením. Toto značení se ale lišilo objekt od objektu podle druhu uložené munice. Podle typu vodorovného značení můžeme usuzovat, že v tomto objektu byly uloženy jaderné letecké bomby. Prostor vymezený vodorovným značením musel zůstat za všech okolností volný. Na podlaze byly navíc i speciální značky. Na nich se při práci na jaderných hlavicích rozmisťovala měřící aparatura. Právě tímto způsobem se mezi oběma patry sálu nejspíš pohybovala obsluha. Železné schody spojující přízemí s podzemním patrem sem byly instalovány dodatečně. Šlo o zlepšovací návrh jednoho ze sovětských vojáků. Ještě předtím, než navštívíme jednotlivé skladovací místnosti, se ale pojďme trošku detailněji podívat po samotném manipulačním sálu. Stojí to za to. Celkem dvě naprosto stejné sady zařízení můžeme najít na boku sálu. Ty sloužily k testování a ke zkouškám skladovaných hlavic. Tady bylo napětí 24 a 36 V. Tady potom najdeme výstupy. Zbros, stlačený vzduch, helium, podtlak. Poslední krabice, ta už ale nesloužila k testu a zkouškám raket. Ta pomáhala při jejich samotném uskladnění, případně vyskladnění. Jedná se totiž o ovládání řádu. Nebylo to jediné ovládání, další podobné bylo v patře a každý jeřáb měl krom toho možnost i ovládání speciálními táhly. Dodejme ještě několik detailů. Stlačený vzduch, ten se používal k vykonávání předepsané pravidelné údržby hlavic. Výstup vývěvy, například ke kontrole snímačů tlaku v jednotlivých stupních jištění jaderných hlavic. Na každé straně sálu, vždy pod balkónem, byla dvojice stejných, tedy totožných místností. V této místnosti, která sloužila jako malý sklad, byly umístěny masky a takzvané atom bordely. Víc asi není třeba dodávat. Hned vedlejší místnost byla také sklad. Tady už se ale jednalo o práci přímo s hlavicemi. Je možné, že to byl sklad detonátorů a neutronových trubek. Je také možné, že se právě tady detonátory vkládaly do samotných hlavic. V těchto prostorech původně nechyběl trezor nebo malý elektrický přímotop, sloužící k úpravě teploty a tedy i vlhkosti vzduchu. Můžeme se zde také poprvé setkat s úchyty pro zafixování kontejnerů s hlavicemi k podlaze. Z manipulačního sálu vedou ještě jedny tlakové dveře. Za nimi se skrývají další dvoje tlakové dveře, nechybějí vzduchové,
tlakově uzavíratelné klapky. Už jen toto zabezpečení avizuje, že šlo o místnost s vysokým stupněm důležitosti. V této místnosti ze dvojicí tlakových dveří byla komora pro bezkontaktní práci s radioaktivním materiálem. Komora stála přímo tady. Nechybí odvětrávání, nechybí výstup stlačeného vzduchu, nechybí ani výstup systému PROS. V tomto objektu se sice už samotná komora nedochovala. Můžeme ji ale vidět na videu natočeném v podobném polském objektu. Samotná komora nejspíš nebyla vzduchotěsná, byla ale připojena jednak k odvětrávání a jednak k systému ZBROS. V komoře tak mohl být vytvořen podtlak, který zajišťoval odsátí vzduchu, včetně částic radioaktivního prachu z komory mimo objekt. Komora také sloužila společně s ventily a kontejnerem na plynný radioaktivní odpad, obojí je umístěno hned za zdí, k odčerpávání a opětovnému plnění kulového jádra směsicí deutéria a tritia. Vedle manipulační komory je umístěn držák na nádobu se silikagelem. Právě s ním se nejspíš v této komoře pracovalo. Silikagel se vkládal do kontejnerů pro jaderné hlavice a také do těla samotných hlavic a do některých uzlů v jaderných hlavicích. Původně zde nejspíš nechyběla ani malá pec, určená právě pro práci se silikagelem. Tu jsme nakonec našli u jedné z bran vedoucí do objektu. Zloději ji nejspíš považovali za malý trezor. Sloužila jako sklad právě pro tuto laboratoř. Místnost hned za laboratoří nejspíš opravdu sloužila ke skladování upravovaného materiálu. V jiných objektech byly v této místnosti nalezeny police. A i zde můžeme vidět na zdi obrysy, kde byla zřejmě police původně uchycena. Pokud bychom v celém objektu předpokládali zvýšenou radiaci, potom by to byly právě tyto místnosti plus celý systém ZBROS. Jednalo se nejspíš o jediná místa, která přišla bez jakékoliv další ochrany do kontaktu s radioaktivním materiálem. Dostáváme se k tomu hlavnímu, tedy ke samotným skladovacím prostoru.
zdaleka ne ve všech funguje elektřina. Skladovací sály. Celkem 4 totožné místnosti, opatřené samostatným systémem temperování, úchyty v podlaze nebo trezory na dokumentaci. Právě v nich byly skladovány samotné kontejnery s hlavicemi. Takto otevřené je ale v době provozu objektu nejspíš neměli šanci vidět ani službu konající vojáci. Půjdeme se podívat do jednoho z těch, v kterém se svítí. Jak už jsme zmínili, součástí každé ze skladovacích místností byl i trezor. Do něj byla ukládána dokumentace ke každé ze skladovaných hlavic. Konkrétně v tomto objektu se ale, na rozdíl od protějšího skladu, už trezory nedochovaly. Díky záběrům z druhého objektu ale není problém do některého z trezorů nahlédnout. Udržování potřebné teploty a vlhkosti vzduchu sloužil tento ventilační rozvod. Pokud bylo potřeba místnost ještě dotemperovat, potom tu byla malá elektrická kamera, tedy jakýsi přímotop. Pomocné elektrické přímotopy se zapínaly zvenčí. Vedle vrat každého ze skladovacích sálů byla skřínka se spínačem, kterým se uvádělo topení do chodu. Nechyběla ani signalizace chodu přímotopu. Ve skladovacích sálech byly umístěny i kontrolní přístroje, konkrétně termostaty a měřiče vlhkosti vzduchu. Vrata každého ze skladovacích sálů byla opatřena koncovým spínačem. Ten signalizoval jejich otevření nebo zavření. Při neoprávněné manipulaci by tak nejspíš došlo ke spuštění poplachu. Javor 51 je nejzachovalejším ze všech tří areálů, které byly v druhé polovině 60. let na našem území postaveny. Není 100% prokazatelné, že v nich někdy opravdu byly uloženy jaderné hlavice. To by mohlo potvrdit pouze otevření ruských archivů. Fakta pouze říkají následující. V areálu objektu Javor 51 byla stejně jako v ostatních podobných objektech umístěna od roku 1969 do roku 1990 početná sovětská posádka. Začátkem 80. let panovalo v Evropě zvýšené napětí kvůli krizi v Polsku. Na konci 80. let byly v areálu Javor 51 vystavěny nové ubytovací kapacity. Jednotlivé objekty v areálu nesou známky opotřebení běžnou činností. Voják, který necvičí, může v boji selhat. Sovětští vojáci často cvičili s ostrou municí.
Skladovací objekt s označením Javor 51 nás dnes může fascinovat. Nesmíme ale zapomínat na onen prostý fakt, že byl určen k jedinému, ke skladování a údržbě jaderných zbraní. Do jednoho ze skladovacích objektů se budete moci podívat i vy. V polovině roku 2013 v něm bude otevřena muzejní expozice s jedinečnou možností prohlídky skladu jaderných hlavic.